Úplník z naší kapely. Mandrože. Ano. Jak mu chutná? Na co by si šel podívat? A jak jsem dnes vypadal? No, třeba bubeníku z Mandrože. Na co by si šel podívat, kdybyste to byl jako divák? Na Langoše. Ano, to beru. Šel na Holdeny, já ho tam viděl. Jo, to je pravda. Na Holden Caulfield hlavně. Hledám Kaplan. Holden Caulfield je tohle zásadní kapel, ale trošku nálesu. A tohle bude zásadní rozhovor letošního music serveru. Rozhodně, tohle. Počkej, to je na music serveru. Podle mě je to jenom taky to bláblá. Myslím si, že všichni zamávali ručičkama a bylo taky příjemný věc. On vypadl tady šmitlému prout, ale je to jako... My jsme to nezaznamenali na stage, protože my máme všichni sluchátka a máme prostě... A pouštíte si tam něco jiného, abyste neslyšeli sami sebe. Seriály máme tam vždycky. Ne, ale tak máme odposlech prostě, který je úplně asi zřejmě na jinou fázi nebo na jiný... A tak jste asi poznali z reakcí publika, že je něco špatně, ne? Právě jsme jako poznali, že si něco děje, věděli jsme co, protože nám to samozřejmě hrálo. Ještě lidi nadávali, to jste zvyklí. My známe ty sluchátka, tak my to máme hlavně kvůli tomu, aby se neslyšeli, jak lidi nadávají. Ale tak... Bar. To je moje oblíbená kapela. My tomu říkáme, že to prostě hrozně rozlejvá. Prdíš si do vany? No prostě, já neprdím vůbec. A kdybyste tady byli jako divák? Ale před přítelem, ano. A je to dobré. Je to takové domácí a hutné. Že máme námět další písničku. Moc rád, že se čtenáři music se dozvěděli, že to je naprosto specifický zážitek, když se to Matyášovi stane. To je jako hrozně příjemný, to je takový uvolňující, že jo? To je takovou atmosféru, který se dá i dotýkat, to je hezký. Ahoj, ahoj, šápolce, ahoj. Pojď, ne, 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 to nepotřebuje. To je tajemství.